Tak hezké odpoledne, dámy a pánové. Já bych vás chtěl během následujících 20 minut, bych vás chtěl seznámit s managementem dyslipidémií v té běžné klinické praxi, s tím, že zdůrazním některé podle mého názoru aktuální otázky. Dyslipidémie jsou metabolická onemocnění hromadného výskytu a nás zajímají zejména proto, že jsou jedním z hlavních rizikových faktorů kornatění tepen neboli aterosklerózy. Ateroskleróza, jak známo, je hlavní příčina kardiovaskulárních onemocnění a kardiovaskulární onemocnění jsou zase hlavní příčina morbidity a mortality obyvatelstva. Umírá na ně asi 50% z nás. Dyslipidemii diagnostikujeme pomocí biochemického vyšetření krve a podle výsledku rozlišujeme tři základní typy. Izolovanou hypercholesterolemii, izolovanou hypertrigliceridemii a smíšenou hyperlipidemii. Krátce se zmíním o přípravě pacienta. Před vyšetřením krve na stanovení krevních lipidů je důležité dostatečně dlouho lačnit. Podle doporučení je to 9 až 12 hodin. Já preferuji raději těch 12, ještě dovysvětlím proč. Není ovšem nutné ani vhodné žíznit, naopak pacient by ráno před odběrem měl vypít například 1/4 litru vody, aby se zabránilo nadměrné hemokoncentraci. Minimálně 2 dny před odběrem se nedoporučuje pít žádné alkoholické nápoje, neboť alkohol zvyšuje hladinu trigliceridů. Lipidogram by se neměl vyšetřovat v období 3 týdnů po lehčím, například virovém onemocnění a po dobu 3 měsíců po těžší, například bakteriální infekci, operaci a tak dále. Lipidy obvykle nevyšetřujeme v těhotenství. Základem managementu dyslipidemií je screening dyslipidemií, aktivní vyhledávání a v České republice se provádí selektivní screening u dětí a plošný screening u dospělých. Když se podíváme, na co má pojištěnec nárok v České republice v rámci preventivních vyšetření, tak je to mimo jiné vyšetření hladin cholesterolu a tuků v krvi v pravidelných intervalech, a to v 18, ve 30, ve 40, v 50 a v 60 letech věku. Základní lipidový soubor obsahuje stanovení celkového cholesterolu, trigliceridů, neboli chcete-li triacylglycerolů, dále HDL cholesterolu a LDL cholesterolu. Tyto 4 parametry by měly být vyšetřeny u každého muže nejpozději ve 40 letech věku, a u každé ženy nejpozději v 50 letech. U mladších pacientů je možné podle starších doporučení vyšetřovat jen celkový cholesterol a tyto 4 parametry dodělat, až pokud je jeho hladina zvýšená. Nejdůležitější lipidový parametr je LDL cholesterol, neboli cholesterol přenášen v krvi na LDL částicích. Jeho zvýšená hladina je nejsilnější rizikový faktor aterosklerózy. A pro nás to znamená, že ten LDL cholesterol je hlavní diagnostický a léčebný cíl. Jak ale správně vyšetřovat ten LDL cholesterol? Starší doporučení preferovala spíše stanovení nepřímé, to znamená výpočtem, kdežto novější doporučení evropská z roku 2011 se více přiklání spíš k tomu stanovení přímému. Ten výpočet by se měl provádět podle Friedwaldovy rovnice, podle které, když pacient je dostatečně nalačno, což je velmi důležité, tak potom LDL cholesterol se rovná celkový cholesterol minus HDL cholesterol minus trigliceridy lomeno 2,2. Můžeme tam alternativně dosadit trigliceridy krát 0,45, což je to samé. Ten výpočet vychází z předpokladu, že molární poměr cholesterolu ve VLDL částicích činí průměrně 45% hodnoty trigliceridů, pokud v krvi pacienta nejsou chylomikrony. Proto je důležité, aby tam bylo dostatečné to lačnění. Jaké jsou podle mého názoru hlavní problémy toho výpočtu?
tak jednak je tam možná nepřesnost v důsledku ovlivnění třemi různými analyty, měřením tedy celkového cholesterolu, HDL cholesterolu a triglyceridů. No a druhý problém je, že nám tady vadí chylózní sérum. Pokud triglyceridy jsou 4,5 a více, tak potom ten výpočet neplatí a je tedy nepoužitelný. Řeší ale tyto problémy přímé stanovení LDL cholesterolu. Na konci roku 2014 vyšel v Clinical Chemistry tento článek, ve kterém se konstatuje někde v úvodu, že se zatím nepodařilo najít jednoduchou a přesnou metodu na stanovení LDL cholesterolu. A proto ten výpočet pomocí Friedwaldovy rovnice i nadále je doporučen pro rutinní použití. Jsou tam potom diskutovány některé ještě nové verze toho výpočtu se závěrem, že ale nejsou ještě validovány pro klinickou praxi. Takže se doporučuje používat tu variantu, kterou jsem uváděl na předchozím slajdu. Koncem loňského roku byla zveřejněna na portálu CEVA přednáška pana inženýra Novotného o standardizaci měření LDL cholesterolu. Doporučuji zájemcům tuto přednášku shlédnout. A on tady diskutuje tu problematiku velmi široce a mimo jiné zde také cituje práci Millera, která byla publikována v roce 2010. No a tam Miller a spoluautoři porovnávali výsledky měření přímými metodami na stanovení LDL cholesterolu a porovnávali to s referenční metodou, což je ultracentrifugace. U vzorků, které byly normolipidemické, myslím tím, že tam byla normální koncentrace triglyceridů, tak jen 5 metod poskytovalo dostatečně přesné výsledky. Ovšem u vzorků, které byly hyperlipidemické, tam ani jedna metoda nebyla dostatečně přesná. Na obrázku můžete vidět potom procento, které bylo změřeno vždycky tou danou metodou a vstažené teda k té ultracentrifugaci. Některé ty přímé metody se odchylovaly velmi výrazně od toho výsledku a všech těch 8 metod podhodnocovaly ten výsledek. Co mi z toho vyplývá, ač nejsem analytik, tak mi z toho vyplývá, že to přímé stanovení zatím není v ničem lepší než výpočet, ani u těch normolipidemických a už vůbec ne u těch hyperlipidemických vzorků. Navíc velkým problémem jsou i ty velké rozdíly mezi metodami od různých výrobců. Pochopitelně přímé stanovení je dražší. Já bych doporučil nadále používat výpočet, dbát na to dostatečné lačnění a v případě, že přesto některý pacient bude mít hypertrigliceridémii, tak použít místo toho LDL cholesterolu nějaký náhradní cílový parametr. Je vhodný například non-HDL cholesterol anebo apolipoprotein B. Tak nyní pojďme od analytických problémů zase více ke klinické praxi. Hlavní věc, kterou by měl lékař udělat, pokud diagnostikuje novou dyslipidémii, je vyloučit, zda se nejedná o dyslipidémii sekundární. Ta je způsobena nějakou jinou příčinou a tu příčinu je potřeba odstranit v prvé řadě. Nepomůže tady léčba hypolipidemiky. To vyloučení sekundární dyslipidémie děláme pomocí klinického a zejména laboratorního vyšetření. Je nutné stanovit zejména glykémii, TSH, jaterní testy, ledviné testy, včetně základního vyšetření moči a alespoň základní výživové parametry. Nyní pojďme k léčbě dyslipidémií. Ta může být buď nefarmakologická, a nebo farmakologická. Ta nefarmakologická by měla tvořit základ a je indikována u všech pacientů s dyslipidémií. Farmakologická jen ve vybraných případech. Co se týká diety, zde záleží na tom, co chceme řešit jako prioritu. Pokud je to hladina LDL cholesterolu, tak zde doporučujeme snížit příjem nasycených tuků živočišného původu, snížit příjem transmastných kyselin a naopak zvýšit příjem vlákniny ve stravě. To znamená konzumovat v co největší míře rostlinnou stravu. Pokud převažuje zvýšení triglyceridů, tak zde větší efekt má omezení příjmu alkoholu a jednoduchých cukrů a zvýšení konzumace omega-3 mastných kyselin.
Pokud bych měl vybrat jednu dietu, která by byla vhodná pro většinu pacientů s dyslipidémiemi, byla by to dieta středomořská. Farmakologická léčba hypercholesterolemie je určena pro pacienty, kteří mají alespoň vysoké kardiovaskulární riziko. To riziko musíme nejdříve stanovit. Používáme za tímto účelem tabulky SCORE, které vidíte na obrázku, a rozlišujeme 4 kategorie toho kardiovaskulárního rizika. Nízké, střední, vysoké a velmi vysoké. Ne u všech pacientů, ale odhadujeme toto riziko. My víme, že někteří mají to riziko vysoké nebo velmi vysoké už automaticky z důvodu nejrůznějších komorbidit. Nebudu to tady z nedostatku času všechno vyjmenovávat. Základem farmakoterapie hypercholesterolemie jsou statiny, a to proto, že pro ně máme nejvíce důkazů, že ovlivňují kardiovaskulární morbiditu a mortalitu. Podle toho, o kolik potřebujeme snížit hladinu LDL cholesterolu, tak podle toho vybereme molekulu statínu. Máme na to takovouto srovnávací studii. Nejužívanějšími statíny jsou simvastatín, atorvastatín a rosuvastatín. A v tomto pořadí, jak jsem je jmenoval, tak také narůstá síla jejich účinku. Pokud ten statín sám o sobě nestačí, abychom se dostali na tu cílovou hodnotu LDL, tak přichází na řadu kombinační léčba. Takovými klasickými postupy je přidat ke statínu ezetimib anebo pryskyřici. No a potom máme k dispozici také nějaké nové léky, které zmíním v krátkosti. Statíny blokují endogenní syntézu cholesterolu v organismu. Ezetimib blokuje příjem cholesterolu ze střeva. Často ty léky se podávají dohromady. Tento postup se nazývá duální inhibice. Tímto postupem můžeme snížit tu hladinu LDL cholesterolu až o 70%. Pryskyřice jsou další možnost. Jsou to takzvané sekvestranty žlučových kyselin. Vážou se na žlučové kyseliny ve střevě, čímž přerušují jejich enterohepatální oběh. To znamená, že blokují jejich rezorpci ve střevě. Následek je takový, že v játrech je nedostatek těch žlučových kyselin a ty se tvoří ve zvýšené míře z cholesterolu, který se tak spotřebovává. Výhodou těch pryskyřic je bezpečnost, jelikož se nevstřebávají do krve. Nevýhodou jsou nežádoucí účinky, zejména pak zácpa. Z nových hypolipidemik stojí za zmínku hlavně inhibitory PCSK9. O co se jedná? PCSK9 je protein, který se váže na LDL receptory spolu s LDL částicí a v podstatě předurčuje ty LDL receptory k jejich degradaci v lysozomech. Pokud ten PCSK9 se na LDL receptor nenaváže, což je znázorněno zde, tak ten LDL receptor může recyklovat zpátky na buněčný povrch a znovu plnit svoji funkci. Ty inhibitory PCSK9 jsou monoklonální protilátky proti tomu PCSK9 proteinu, vyvazují tento protein, ruší jeho funkci, čímž zvyšují recyklaci LDL receptorů, jejich počet na membráně hepatocytů, ale pravděpodobně i některých dalších buněk, zvyšují tak vychytávání LDL částic krve a snižují LDL cholesterol. Jeden z těch inhibitorů PCSK9 je evolokumab. Na obrázku vidíte efekt toho evolokumabu na hladinu LDL cholesterolu. Je to výsledek studie Osler na 4,5 tisíce pacientů, z nichž 2/3 dostávali evolokumab ke své standardní hypolipidemické léčbě, 1/3 ne. Ti, kteří ho dostávali, tak se dostali s hladinou LDL cholesterolu o více než 60% níže než ta druhá skupina. Ta vstupní hodnota byla jenom tak pro představu něco přes 3 mmol na litr, tady ta koncová asi 1,2. Tady je asi to nejdůležitější, oč nám jde při léčbě dyslipidémií, a to je ovlivnění výskytu kardiovaskulárních příhod. Je to opět výsledek té studie Osler, kde vidíte, že ta evolokumabová větev, že měla nižší výskyt těch kardiovaskulárních příhod asi o 50%
ty nůžky se začaly rozvírat asi po 60 dnech trvání té studie a ten trend se trvale pokračoval až do konce. V současné době máme v Evropě na trhu dvě molekuly PCSK9 inhibitorů, jednak Evolocumab, preparát se jmenuje Repata, vyrábí ho firma Amgen, ten druhý se jmenuje Alirocumab, preparát se jmenuje Praluent a vyrábí ho firma Sanofi. Zajímavé je, že ty léky se podávají injekčně, v subkutánních injekcích a frekvence toho podávání je většinou jedenkrát za dva týdny. Ta léčba je velmi dobře tolerovaná, je tam minimum nežádoucích účinků, méně než například při vysoce dávkovaném statinu. Nyní krátce k indikacím. Je to jednak primární hypercholesterolemie u dospělých pacientů s vysokým a velmi vysokým kardiovaskulárním rizikem, u nichž stávající léčbou nejsme schopni dosáhnout cílové hodnoty LDL cholesterolu. Patří sem jak familiární hypercholesterolemie, tak některé jiné primární hypercholesterolemie. A druhou indikací je homozygotní familiární hypercholesterolemie a tady už to můžeme dávat i u dětí. Je to od 12 let věku. Nyní jen velmi krátce ještě o triglyceridech. Pokud je hlavním problémem hypertrigliceridémie, tak tady ještě větší význam mají nefarmakologická opatření, jak dieta, tak pohyb. Většinou pomůže redukce tělesné hmotnosti a obvodu pasu. Tady jsou zrekapitulovány ty dietní doporučení, které už jsem říkal o pár slajdů dříve. Co se týká nasycených tuků, tady omezení nasycených tuků nemá takový efekt, ovšem pokud ta hypertrigliceridemie je těžká, tak se k tomu přistupuje rovněž. Ale jinak základem je omezit cukry, alkohol a zvýšit omega-3 mastné kyseliny. Základní léky na ovlivnění hypertrigliceridemie jsou fibráty, k nímž můžeme přidat ještě omega-3 mastné kyseliny. Ty trigliceridy snižují i léky na hypercholesterolemii, zejména statiny, které bychom dávali u pacienta s vysokým kardiovaskulárním rizikem. Zakončím tu přednášku pár slovy ještě o HDL cholesterolu. Zde je problém zejména snížená hladina HDL cholesterolu, která představuje samostatný rizikový faktor kardiovaskulárních onemocnění. A pokud pacient má tento problém, měli bychom to také řešit. Může nám k tomu pomoci zvýšení pohybové aktivity, v dietě omezit příjem transmastných kyselin a sacharidů a zvýšit příjem zdravých tuků, zejména nenasycených mastných kyselin. Neříkám tady záměrně o zvýšení konzumace alkoholu, protože si myslím, že to v české populaci není potřeba toto doporučovat. Jak bych tu přednášku shrnul, co tady považuji za podstatné managementu dyslipidémií, jednak aktivně vyhledávat ty dyslipidémie, jednak správně připravit pacienta k odběru, dále dbát na kvalitní analytiku, to je zejména úkolem nás laboratoří. Při nálezu dyslipidémie diagnózu ověřit ještě alespoň jedním vyšetřením, dále vyloučit sekundární dyslipidémii, léčit všechny pacienty s dyslipidémií nefarmakologicky a vybrat vhodné kandidáty pro farmakoterapii. Základem farmakoterapie hypercholesterolemie je a zcela jistě bude i nadále statín. Nejúčinnějším lékem na hypertrigliceridémii je fibrát. A já vám tímto děkuji za pozornost.